Ahoj, já jsem Mila a dneska jsem vám přišel něco povědět o tom, jak zanimovat SVG, o kterém tady začal povídat Jakub. Já jsem vlastně chci poděkovat Frontendisům, že tady můžu vystupovat a uvěřil jsem se, že funguje nějaký efekt mávnutí křídel, když jsem prostě pásnul do nějaké diskuze na Facebooku odkaz na tady tuhletu stranu, kterou jsme právě vytvářeli s Jakubem, kde jsme použili tyhle nějaké animované SVGčka. Dělali jsme to pro firmu Kentico k 10. narozeninám a díky tomu tady vlastně přednášíme. Je tam spousta krásných příkladů, jak zanimovat něco právě přes SVG. A dneska vám tady ukážu aspoň nějaký jakože jeden příklad vyložení, který jsme použili tady na téhleté sajtě. Já, jelikož jsem studoval filozofickou fakultu teorie interaktivních médií, tak jsem se prvně snažil zamyslet nad tím, jak animace fungovaly v minulosti na webu. No a tak jsem se dostal na tenhle ten typ webu, kdy prostě tam běhaly slepice a svítily sluníčka a říkal jsem si, to prostě jako my se máme bavit dneska o animaci na webu, ale tohle používali prostě naši nějací, ne že předchůdci, ale prostě co jsme používali prostě dřív. A tak já jsem si říkal, tak vlastně proč já bych chtěl použít animaci vůbec jako na webu? No. Takže, jak to už jsem naznačil, tak předtím, než začneme něco animovat vůbec, tak bychom se měli zaměřit na to a zamyslet se, co přinese ta animace uživateli. Jestli mu to fakt jako dá nějakou přidanou hodnotu, a nebo naopak to přidá nějakou hodnotu tomu člověku, který ten web vytváří, nebo který si ho nechá vytvářet. Potom další věc, na kterou bychom se měli sami sebe zeptat, je, jestli ta animace nebude příliš dlouhá, nebo toho uživatele nějakým způsobem vyrušovat od toho flowu na webu. Například, že prostě se animace vykoná na nějaké button, ale bude muset čekat, než se zaktivní, protože tam prostě běhá slepice. No. No. A potom další otázka, jestli to nebude mít nějaký dopad na výkon nebo na nějaké další aspekty toho webu. Což když tam máte nějaké fakt animované SVGčko, když tam nahráváte prostě knihovnu, třeba ten snap, ale kolem toho ještě máte prostě dalších pět knihoven, tak vám to může, nevím, třeba tu performance nějakým způsobem zpomalit. No a když jsme se bavili o těch hodnotách, tak já ještě předtím, než se přikročím k té technické stránce, tak bych vám chtěl aspoň jakože ukázat nějaké případy, kdy to může mít hodnotu buď pro toho uživatele, nebo pro toho, kdo zadává ten web. Takže první, co bych taky nějaká informace o stavu, to znamená, člověk třeba klikne nějaký button a jak vidíte, tak tam vidí nějaký loading bar, progress bar a potom informaci o stavu, co se stalo. Potom to může být upoutání pozornosti, kdy vlastně můžete upozornit třeba animaci na nějaký call to action tlačítko. Potom to je dneska hodně moderní, animované infografiky, anebo vyložení aplikace, třeba nějaké grafové, kde se zobrazují nějaká hardcore data, tak tohle se taky dá animovat přes SVG, který vlastně jsme se bavili s Jakubem Snapu, tak ten právě umí něco takového generovat hodně hezky. No a dalším aspektem může být zapamatovatelnost, kdy prostě si najmete designera, který vám vymyslí nějaký úplně hypercool animaci na tom webu a může vlastně, když to může být spojené s vaším brandem, takže ten uživatel si potom zapamatuje ten váš web. No, pak tomu to může být pro nějaké změnění přechodu, kdy něco kliknete, vám to ale neproklikne ta stránka úplně nějak hnusně škaredě, ale prostě vám to tak jako hezky se vyáflou. Tak, teďka už se dostaneme k té samotné animaci. Dneska můžeme v té animaci použít, řekněme, nějaké tři technologie. Tou první je SMIL, druhou je CSS a potom je JavaScript. Na těchto technologiích bych řekl, je hezké to, že se dají navzájem kombinovat a nějakým způsobem se doplňují. Kdy třeba jednou neuděláte prostě to, co umí ta druhá. Tak vrhneme se na ten SMIL. To je fakt musné. Omlouvám se za to. Nemohl jsem si pomoct. Tak jo. Směl. Je to deklarativní způsob animace. Na dalším slajdu vám ukážu, jak to vypadá, ale když vám to tak popíšu, tak vlastně vidíte, že ten SVG element
vlastně má v sobě nějaké cesty, nějaké čtverce, nějaká kolečka, nadefinované přes, řekněme, nějakou XML syntaxi. A ta SMIL animace je vlastně taky nějaký element. Jo? Takže to vlastně, abych, nevím, tomu nějakým způsobem vám přiblížil, tak když si vzpomenete na starší specifikace HTML, měli jsme tam pěkný tak font, který vlastně určoval nějakou vizuální stránku toho webu, i když vlastně HTML by mělo být používaný pro strukturu, tak tady tohle jakoby bych přirovnal k tomu, že SVG má ukazovat prostě grafiku, ale ten SMIL do toho montuje animaci. Asi tak bych to nějakým způsobem popsal. No. Mám něco možností než CSS, jak říkal Jakub, tak tam se dají prakticky aplikovat CSS transformace, translaty, transitiony a takové věci, ale to není jako, že všechno, co byste chtěli dělat nad grafikou. SMIL má třeba možnost prostě vyloženě hýbat s bodama, s vertexama těch elementů, takže tohle může být nějaká jeho přidaná hodnota. Co dál, co je výhoda jakoby toho deklarativního způsobu, tak je to, že může být embedovaný přes tag img nebo jako background image, protože už je to součástí jakoby toho SVG obrázku. To znamená, že ty CSS se tam prostě nějakým způsobem nedají embedovaně dostat, ale ta animace přes ten SMIL už tam je. No, a jeho nevýhodou je to, že ho nepodporuje IEčko v žádné verzi, ani v té nejnovější, a Opera Mini, ale jinak podle Kena Yu jsem se díval a tam je to pohodně v ostatních moderních prohlížečích. Tak teď si teda ukážeme nějaký jednoduchý příklad. Jak když jsem hledal nějaké příklady na webu, tak jsem nenašel nic kloudného v nějakém reálném použití. Myslím si, že to je taková hipsterská technologie, ona už je taky docela stará. Každopádně, abych vám ukázal, jak to vypadá, tak jak jsem řekl, tady je nějaký SVG element a vevnitř je circle, který má nějaké svoje atributy, které ho definují, to je tady to oranžové kolečko, ale bez toho atributu animate by se prostě nehybalo, jak tady se hýbe podle tohoto animovaného GIFu. Animační elementy mají ve specifikaci nepřeberné množství svých atributů. Animate je jeden z těch elementů, ale jejich víc, jak vám potom ukážu na dalším slajdu. Jak určitě už chápete, když to čtete, tak xlink href se nalinkuje jakoby přes IDčko na to kolečko. Takže ten animate ví, že má animovat tady ten element. Attribute name vlastně potom řeknete animaci, že si má vzít atribut CX, to znamená pohyb po té ose X. A from to říká, že prostě běhej od nějaké pozice 50 do nějaké pozice 450, dur dělej to 3 sekundy a repeat count dělej to prostě do nekonečna. Jo, takže takhle pěkně deklarativně si nadefinujete nějakou animaci. Jak jsem řekl, tak tam je víc typů animací. Ta samotná specifikace toho SMILu je fakt obsáhlá, má strašně moc nějakých jakože atributů, ale abych to nějakým způsobem zjednodušil, tak ten animate můžete použít pro nějaký skalární pohyb. Řekněme, že když mám tu kuličku, tak z bodu A do bodu B po nějaké rovné čáře. Set. Ten nám slouží pro nějaké, řekněme, třeba změnu opacity elementu nebo změnu barvy, že s tím elementem nepohybujete, ale vyloženě míte nějaké jeho jenom nějaké atributy. Animate motion, to je nějaké, řekněme, rozšíření pro animate a tam můžete právě jakoby taky pohybovat z bodu A do bodu B, ale už po nějaké trase, už po nějaké třeba bezlinové křivce. Pak tady máme Animate Color, ten už SVGva nemění, ten je, řekl bych, nahrazený tím setem a je to pro nějaké zjednodušení, ale prostě dokázal animovat nějakou změnu barvy. A Animate Transform, to je nějaké rozšíření toho Animate Motion, když jsou Animate Transformu může třeba potom i rotovat tím elementem. Tak,
To by bylo k tomu směru, je to právě, je to strašně obrovský téma, nebudu tady, prostě nechci to nějak vás tím jakoby zatěžovat, protože řekl bych, že se to ani nějak extra nepoužívá. Na CSS Tricks je krásný, strašně dlouhý, obsáhlý článek, bude potom ve zdrojích, tak si klidně k němu můžete vrátit a přečíst si ho a budete z toho prostě pátit, jako já. Tak. Teďka bych chtěl mluvit o CSS-kách. Zase, jak říkal Jakub, SVG a CSS to jde krásně do sebe. Pro frontendiák je to denní chleba, takže je to jako dělaný. Hezký na tom je, že SVG elementy můžou mít klasy, můžou mít IDčka, takže přes CSS selektor je můžete úplně krásně cílit, nemáte s ním vůbec žádný problém. Na to si dát bacha, tak některé CSS property mají trošku jiný název pro SVG elementy než pro HTML elementy. Když třeba můžu dát nějaký příklad, tak když chcete vyplnit SVG element barvou, tak použijete CSS property fill, ale ne třeba background color, který se zvyklí používat z HTML. A funguje to i pro embedování, ale tam je to trošku těžší, tam je to trošku složitější, třeba přes tag embedu si to nenaembedujete, ale potom přes tag object můžete právě do něho vložit tady tuhle tu direktivu a můžete to potom do HTML kódu vyembedovat přes tag object. Tak. Teď já bych vám rád ukázal ten příklad z toho webu, na kterém jsme právě pracovali. Je to nějaké animování americké vlajky, kdy scrollujete a ve chvíli, kdy se vám objeví v tom viewportu, tak se nějakým postupným způsobem zobrazí a když zase z toho viewportu jde pryč, tak zase zmizí. Zkombinovali jsme to s JavaScriptem. Ten nám vlastně ošetřuje to, že nám hlídá, kdy se ta vlajka dostane do toho viewportu. Je to knihovna, která se jmenuje InView, je to docela chytrý řešení, mi se strašně líbí, proto vám to chci ukázat. První vám teda ukážu, jakým způsobem vypadá to SVGčko, to máme zasazené do nějakého HTML souboru. Tady pak vidíte to samotné SVGčko, abych vám, jak upořádám, vysvětlila tu strukturu, ale trošku pro připomenutí. Je to tady pěkně zgrupovaný, ta vlajka vlastně do tagu G, který vyjadřuje grupu, pak tady máme pruhy, které vlastně začít červeno-bílé pruhy. Tady je to jenom schované, protože to je strašně moc kódu, takže to bylo takové jako needukativní. Potom je tady to modré pole, ve kterém jsou hvězdy. Takže takhle nějakým způsobem vypadá to SVGčko. Můžete všimnout si tady té klasy not in viewport, ta slouží potom pro ten JavaScript. V té defaultní, jakoby když se naše ta stránka, tak dostane tuhletu klasu, která značí, že není ve viewportu. No, a tady je potom ten JavaScript, který se na to nabalí. A co vlastně jenom chceme dělat, je to, že budeme přidávat klasu in viewport, nebo odendávat a přidávat klasu not in viewport, aby jsme byli schopni určit, že tam ten element prostě na té stránce je nebo není. A na základě toho potom to naanimujeme přes ty CSS. Já si myslím, že tohle je docela prostě elegantní řešení a mi se strašně líbí, proto vám ukazuju. Tak a tady tohle potom už to samotné, no to není CSS, to je les, doufám, že tady nejsou nějací zarytí sasáci nebo stylusáci. Zase to CSS bylo strašně expresivní, tak jsem si to dovolil napsat v lesu. Zatím tu levou stranu, pro vás teda pravou, ignorujte. Tam vlastně už se jenom nějakým způsobem řídí to přidávání klasy in viewport, not in viewport a potom ta animace. Ale když se podíváme na tu levou stranu, tak tady je nějaké defaultní nastavení pro ty elementy, vlastně pro ty elementy té vlajky. To znamená, že na začátku nechceme, aby se ta vlajka vůbec obrazila, tak nastavíme opacity na 0 a potom nějakou transition duration na 0,7 sekundy, protože chceme, aby ta animace prostě nějakou dobu trvala. No. Potom, když jste si všimli, tak ta vlajka, když vžděla do toho viewportu, tak ty kruhy se načítaly s nějakým zpožděním, nějakým způsobem postupně. Proto složí tady ten cyklus, který vlastně dělá jenom to, že vygeneruje
selektory s, pro IDčko pruh pomlčka a teďka je vidíte nahoře nějaké iterations, takže 1 až 13 a vygeneruje pro to nějaký transition delay, vlastně ten index krát nějaká delta, to znamená, že každý ten pruh bude mít nějaké zpoždění při tom načítání. Takže proto slouží tady tenhle ten cyklus for napsaný v lesu. To je, když ta stránka se načte, no a potom už na pravé straně vidíte, jakým způsobem se ty elementy chovají, když se na to naváže ten JavaScript a potom se přidávají, odebírají klasy not in viewport a in viewport. To znamená, že ty pruhy se nějakým způsobem vlastně na střídačku dávají doprava a doleva, proto slouží tam ten transform translate x. Vidíte, že tam je odd a even, to znamená, že toto na střídačku, a not in viewport, to znamená, že to opacity dáme na nula. In viewport udělá jenom to, že to opacity nastaví na jedničku, to znamená, že ty pruhy prostě z těch minus 150 pixelů najedou na tu nulovou hodnotu a pěkně se to s námi mluví a všichni jsme šťastní. Tak, to by bylo k tomu příkladu. A já je velice krátce jenom se zmíním o JavaScriptu, protože potom Michal Matuška, který bude dál mluvit, bude právě se soustředit na nějaké už pokročilejší příklady toho, jak dělat animace a kdo ví, co ještě s VGčkama v JavaScriptu. Já jenom zmíním tady nějaké knihovny pro animace. Je to Velocity a jak říkal Jakub už, Rafael a Snap SVG. Ta Velocity, ta se spíš používá třeba jenom pro HTML elementy, ale zmiňuji, protože to může být prostě dobrý příklad, jakým způsobem hezky a rychle pomocí JavaScriptu dělat animace na webu. No a Rafael, JS a SVG jsou dělaný jedním člověkem. Ten Rafael vlastně dělal to, že se snaží podporovat všechny možné prohlížeče a tu animaci, nebo to SVGčko napsané v něm se prostě zobrazí třeba prostě pro IE6, ale soustředí se na nějaký prostě nejmenší denominátory, to znamená, že tam nemáte tolik možností prostě potom jako v tom Snapu, který naopak se snaží prostě, abyste měli možnost udělat v tom jako úplně mega super animaci, ale toto vám to prostě nebude třeba fungovat na nějakém starším prohlížeči. Tak, tady máme tady jenom krátce zdroje, tady vlastně je ten odkaz na ten rozsáhlý článek o tom Smilu a tady je a pod ním je odkaz na tu sajtu, kterou jsme tvořili s tím Jakubem, můžete se na ní podívat, jak jsme tam vlastně použili v reálu ten příklad, který jsem vám tady předváděl. Tak, to by bylo všechno a já bych to jenom chtěl zhrnout. Takže, předtím než začnete animovat, tak si vážně rozmyslete, jestli ta animace má vůbec nějaký smysl prostě. Jo? A když klient po vás bude chtít nějakou animaci, tak se taky nad tím zamyslete a nedávejte mu ji tam prostě jen tak, že si řekl. Co se týká těch technologií, tak můj osobní názor, Smil je pro hipstery, neviděl jsem prostě žádný reálný použití. Jediný co, když jsem prostě potom se píděl, tak jsem viděl, že se to používá v nějakých mapových aplikacích. Ale pro reálné využití, jakože pro nás frontendiáky, kteří děláme prezentace, maximálně nějaké aplikace, tak to úplně jakože nebylo super, úplně hodné. No, CSS-ko. Pro frontendiáky řešit si webové prezentace, ideálně prostě rozpohybovat nějaké infografiky, tam se to úplně skvěle hodí. A JavaScript, tam se to právě už tam je ta syntaxe prostě hezká, hodně abstrahovaná, aby se tam dali dělat velice pokročilé věci nad tím SVGčkem. Proto bych řekl, že už je to spíš trochu hardkorovější a doporučil bych to pro vývojáře aplikací. A já vám děkuju.